Ale tady pod různem a máte se. Děkuju, já jsem taky se řekl to různé, tak mě to zmáklo. No. V Radě jste měli 4. října pod bodem 16.19. Rada projednávala žádost o uveřejnění článku v Českých novinách a tady je to asi něco dlouhodobějšího, což já netuším, co to může být, a Rada města konstatuje, že není povinna zdůvodňovat svá rozhodnutí. Já se na to ptám proto, že jsem se domnívala, že Vrbčické noviny řídí redakční rada a ne rada města. Mm-hmm. Tak jako co se tady tak přihodilo, že to bylo jinak, že to rozhodla rada města. Já bych na to odpověděl ze dvou částí. A to nějaký článek pana Jana Dobeše, protože to neřete, nebo to nepamatuje. Něco řeknu já, pak poprosím tajemníka o další dobrou případě místo starosty. Tak, Jan Dobeš, já si nepamatuju přesně ty termíny, se v určité době, a viděl bych to tak asi před půl rokem, dostavil na úřad, ale i předtím mě při nějakém kontaktu na ulici konstatoval, že se mi líbí stav, že naše vlajky, obecní symboly či státní symboly, nevlají důstojným způsobem, že teda se namotávají na tu žert, nebo že jsou zmoklé a nepůsobí jako zajímavým dojmem, nebo důstojným dojmem, abych se vyjádřil přesně. Já jsem Jana Dobeše, mého dlouholetého kamaráda 40 let, jsem ubezpečil, že je mi to líto, ale že teda se vynasnažíme, aby na příště jsme se vystříhali těchto renonců. Stalo se, že se od té doby ještě jednou nebo dvakrát namotaly ty vlajky a při jednání s investory vstupuje do té místnosti po vtrhne Jan Dobeš, nenechal si vysvětlit nějakou etiku jednání, prostě, že my tady teď jednáme jak počká, začal tam vykřikovat poměrně vulgární výrazy, že a používal nějaký teda termíny, které nebyly, ale situaci jsme zvládli, ubezpečil jsem na Dobeše, že se o toto postaráme. Ale protože jsme se o to opravdu nic moc nepostarali technickým způsobem o ty vlajky, a jenom s tím, že naši lidé, kteří to vyvěšili a zaměstnanci mají za úkol něco takového, tak to musí odmotat, ale potom se Rada byla docela nějak zajímat a konstatovalo se, že existuje přece jenom jedna metoda, která by umožnila, aby vlajky se nemuchlaly, a to je jakési zátěžové olověné nášivky na spodní část standardy, to znamená olověná nášivka nějaká, že by teda mohla nějak teda vyset a ještě i ten vítr by s ním mohl tak jako plápolat, že by to teda jaksi splnilo svou funkci ta vlajka. Nebylo by ideální to vlajku pověsit jako prkno. Ale v tu chvíli, už když jsme takto odpověděli, odpověděli jsme dvakrát, jednou odpověděl tajemník, a jednou Rada města, říkám to správně. Rada města odpověděla poprvé, že v té první fázi bereme na vědomí, protože jako v té době jsme nevěděli, jak to budeme řešit. Řeknu to na rovinu, to, to žáry jsou špatné. Ale nejsme dneska ve fázi, že bychom vzali zbíječky, vybourali z fasády dva stožáry a vyrobili nějaké nové. Už jsme oslovili i zámečníka, aby nám zaměřil na úplně jiné stožáry, jednodušší, protože když je stožár a vyjelá vedle stožáru a vedle toho vlastní vlajka, tak se občas může zamotat. Tam to mělo být, takže to máme být na fasádě, ale to máme být tady. A zatím jsme to vyřešili, že jsme našli 5 polovinných pásků do zásadu české vlajky. Myslím, že to bude fungovat. Ale v té době, když se Rada poprvé odpovídala panu Dobešovi, že bere na vědomí reakci větru na vlajky, tak jsme nevěděli to řešení. Nevěděli, jo, ale říkám, to řešení bude třeba ještě jiné, ale fakt jsme v situaci, že jsme vybourali stožáry, tak ty asi víš, že se ty stožáry dělalo, že s tou fasádou to už je tady dlouho. To už je. Jako, já to někdo vás paní. Já jsem netušila, o co se jedná, takže se jedná o to, že se vajíky zamotávaly. A nebo to hodné teda o tom psát do Lipšických novin. No, no, no. Proč jsem na to? Ale já bych to nepovědčilo. Já to řeknu docela detailně. Jinak jsem jako názor, mám ten, že určitých letitých zkušeností, tak se to napíše do novin a je pokoj, ať se to vyřeší, on má tu potřebu to zveřejnit, ale ono totiž došlo k takovému, že do toho vstoupila nějaká neústupnost ze strany pana Dobeše, neústupnost nejdřív z jeho strany. A to v tom, že on použil naprosto neadekvátní vynucení si svých názorů. Nejdřív byl názory, byly na ty vlajky a požadavky, byly zveřejněny v novinách jeho názor, který nebyl adekvátní tomu, co se stalo. Ale on tam, jestli jsem to četl, nebo Rada to četla, jestli si vzpomínám, tak my jsme to teda odpověděli, ale
Určitě tady prohlašuji, že jsme mu neodpověděli to, co si potom on o naší odpovědi myslel, že jsme mu arrogantním, výbojným způsobem něco napsali. A tak jsme se sešli s paní Dobešem a ono to za těch 40 let nebylo jediný případ. Vždycky to s Honzou Dobešem prostě bylo tak, že se dupalo do nějakých detailů. A my jsme si prostě to řekli a on mi na odpověď rady města napsal, že odpověď rady města je na úrovni písemného projevu žáka praktické školy. My jsme tomu si říkali zvláštní škola, ale to nás přece nemůže urazit. A já taky při kontaktu s ním potom jsem ho pozval osobně k jednání, pojď si kolego to teda říct občané, my ti řekneme, že jsme udělali tohle, zakoupili jsme tohle, hodláme to vymlátit, kdy v našem investičním plánu uděláme to a prosím tě, už bychom to mohli uzavřít. Na to on teda nám napsal, teda, že jsme na úrovni žáků praktické školy a já jsem mu říkal, mě to neuráží, ale Honzo, nevyjadřuj se tímhle tím způsobem, takže on řekl, jestli se vás to dotklo, já jsem vám tady mluvil a já jsem mu řekl, jestli se tě náš text, co jsme napsali jako radní, se tě dotklo, my se ti také jinými ústy omlouváme a rozešli jsme se. Následovalo potom, kdy já jsem si myslel, že už je to tím pádem, že budeme řešit tu vlajku, následoval tvrdý, jaksi obcházení Lipčic, pokud mi to lidi říkali, že za nima byl doma, a agujte o to, aby se teda jeho článek, kde nás vlastně, to pořád jako povídá o té vlajce, ale my jsme mu teda odpověď dali. Takže moje ještě poslední, teď se vrátím o jeden klíček, jsem ho požádal. Doslovně jsem řekl, Honzo, prosím tě, my to zařídíme, fakt to bude v pořádku, bude to jak si v souhladu s těmi standardy, co mají, jak mají standardy být prostě, ale už nás netrápá, nech nás prostě a my máme třeba ještě jinou práci, souhlasí, jo, a pořád je, že do kolečka, takže my, a teď ještě k tomu je tam, musí být vysvětleno, kdo je redakční rada. Jo, tak dovolím, bylo to v říjnu, nebo jeho žádost byla v době přípravy říjnových novin, a on mi poslal článek, který se jmenoval Úřední šino zařechta. A já jsem z toho skutečně nerozuměla, co jde. Pochopila jsem, že to je to stížnost na jednání tady tohoto domu, ale úplně v souvislosti jsem nechápala. Takže jsem se samozřejmě zeptala zde, přítomných pánů, a vzala si to rada města na starost to vyřešit, protože to, myslím, že spolu jsme ještě si byl na dovolené, spolu jsme jednali, a takže Jiří Lajn hovořil s Jirkou. Já jsem s ním hovořil telefonicky přímo, protože bylo to bylo jenom den nebo dva dny před závěrkou a Hana řešila, jestli to dá do noviny nebo ne. Já vím, že jsme ten problém řešili na radě, takže vlastně jakoby faktický problém byl řešený. Jo. Takže ten článek jsme se domluvili a já jsem se s panem Dobešem ještě přímo domluvil, že ten článek otiskovat nebudeme, že mu šlo, aby ty vlajky váli. To znamená, jsem mu vysvětlil, technicky se to řeší, teď to není ještě dořešený, takže ten článek prostě nebudeme otiskovat. Jestliže se problém nevyřeší, tak jsem říkal, tak potom klidně článek otiskneme, ale teď se to řeší. Takže před tou závěrkou jsme řekli, neotiskneme a pak to přijde do další fáze a tak dále, co říkal už pan. Takže z mají domůvka a pan Dobeš. Ano, no, nevím. Mezi tím jsem se ještě jednou... Stačí pěku, já jsem jenom netušila, jak sáhle to vidíte, že se to dostalo a dále. A ještě jednou věc, že já jsem s ním následně mluvil a kolega Jan Dobeš tedy říkal, má se mluvit s místostarostou, to byla odpověď profesionální, s tom jsem spokojený. S tím jsem nabil dojmu, že já jsem s ním úplně možná nejednal dobře. A na druhé straně, že došlo, že místo starosta se s ním dohodl o tom, že už ho informoval, tak to považovali jsme to za uzavřené. Pokud nebude u vlajky dva, tak prostě dokonce, aby jsme uveřejnili jeho dopis. Tak když budou vyset dětko brzy, ne? Budou vyset na loupy. No, ale jsem se tušila, že se tušila, že se dá o vlajky. Já jsem vám říkal, že je to snaha to zlepšit. Definitivně se to vyřeší, že se to vybourá, za 30 tisíc se tam dají nový stožáry, ne stožáry, ale jiný zařízení, který bude mít lana uzdi. Ale to fakt neuděláme. Možná příští rok, když dáme fasádu nátěr, tak cítím, že to bude zlepšení, ideální příležitost to udělat. A typicky vyrobit. Tak pojďme.